1. Nastupuje Karlovarská oblast 1 a to prostřednictvím dvojice Martina Benešová a Pakardy 2. Včerejší první kolo dokončili s jednou chybou, tedy se 4 trestnými body v čase 77,27 sekundy. Ještě doplním, že družstvo Karlovarská oblast 1 do druhého kola mistrovské soutěže vstupuje s 20 trestnými body z kola prvního.